Ahoj, jmenuji se Michal Svárovský, jsem z týmu Profi Cycling Team. Je mi 26 let a aktuálně jezdím na kole značky Cruisy s motorem Bosch. Jsem druhým rokem mistr České republiky v cross country e-bike. Poprvé jsem závodil na kole už ve 4 letech, kdy jsem viděl závodit svého bráchu, takže pak to tak nějak gradovalo dále a vlastně čistě závodní cyklistice se věnuju zhruba od 13 let. Tak můj první e-bikový závod bylo vlastně mistrovství republiky, které se jelo na Dolní Moravě, a posléze jsme vlastně jeli na první závod West e-bike series do Girony. Já si myslím, že ten e-bike má své místo, ať už v enduru, tak v cross country. Nicméně pro mě v tom cross country, to cross country mělo pro mě blíž trošku, takže se mi na jednu stranu líbí to prolínání těch techničtějších tratí tady na Ves a zároveň těch více cross country tratí, jako je třeba tady v Belgii. Tak ten základní rozdíl je asi v tom chování a hmotnosti toho kola, kdy opravdu od začátku si člověk myslí, že s tím kolem musí zacházet úplně stejně jako na normálním kole, ale vlastně postupem času, těmi hodinami strávený na něm, vlastně zjišťuje, že je potřeba ten přístup, ať už k tréninku, tak k tomu chování a hraní si s tím kolem úplně změnit a více dávat prostor tomu kolu a více s ním hrát. Tak já jsem se v závodní na e-bikeu docela našel v té formě tohoto cross country, ačkoliv bych hodně rád vyzkoušel například i e-bikový enduro, kam bychom se třeba chtěli později taky vydat a podívat se, jak to na závodech probíhá. Tak tímto zdravím celý tým VES, děkujeme za pořádání a také všechny své partnery a budeme se těšit na další závody.